zdraví. Pozor. Tak a udělej pěkně pět koleček. Tak, pojď. Pěkný základ. Tak, pojď, tak, moc je hezký. Dobrý to máš. Tak, super. Klidně si stoupni, jo, tady tím žabým krokem to dopomalu. Tak, to je. No, super. Pojď. Zaber. Tak, pojď. Tak, super. Jdeme to na půl? Tak, super, tak, a do bedny. Do bedny. Šikovna, pojď tady gumy. Hop, super, tak, běž pro Meďana. Tak, ve Meďana a tady kolem toho kužele. Oběhni a zase zpátky ho položit na tu čáru, jo? Tak, super, polož a tady běžíme ke kladivu. A 10x bouknout, jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak, pojď, tady oběhnout a do tunelu. Do tunelu běžíme, pojď. Tak, pojď. Vezmi ty dvě kanistry, ty dva kanistry, pojď. A tady zase kolem kužele a vrátit je zpátky na ty bílé desky, jo? Tak, super, pojď. Tak, pojď tam zase. Tak pojď tady slalom kolem kuželu. Hop a hasit, jo? Pěkně od komína, ano? Pěkně od vrchu. Tak, super. Dobrý. Tak, a ještě spodní. Paráda.